krásná panenka. Tak bezdíl, pane Bože. Takovou už nemáme hadrovou, že ne? Ta je krásná, ale. Já jsem to nedala, co hlasitě, je to Jožín tady s tím. Tento vál. Ale řekni Jožkovi, já ti to rozstříhne. Řekni Jožínkovi, on ti to rozstříhne. Jožíne, no, rozstříhne. Asi s tebou utahuje, že? To Jožíne odstříhni to, bože, chudinka. Tož ukazuje, kde to chce rozstříhnout, ne? A skvěl už také zprosté věci. Mám jich další, ale odstřihnout. Ježišmarja, no zavírám. Jak jsem se vydíval, že jich máš pod hodinkem. Tak, babe. Pane bože. Ona se mám teď pospala jako. Ježišmarja. Co to máš? Pane bože. To je ale krásné, Sáro, že? Já ti potom namaluju, chceš, aby se líbila Ježíškovi. A ještě tam máš jeden dáreček. A ještě tam máš jeden někde. Ano. A od... Ještě tam máš někde jeden, Sárinko. Tady v této čtvrtce. Ano, to je tak na tvoje. Ahoj. No. Ty brzy, dostala takový řetízek stříbrný, tak ten je nádherný, ty by ti mám... Ne, tak se to nedává, musíš si to rozepnout, Sálinko, nebo to roztrhne. Papový dávám. Papový, ne, to je na krk. Jsem ji ti neviděla. Já ti to dám na krk, jo? Tak papi si mi ti neviděla. No Jožínku! A musíš říct Jožínkové, ti to dám. On ti to zapne, on to umí. Ne, neumíš, běž to říct Jožinovi, běž. Běž, on ti to tam zapne, jo? Běž. Utíkej, ti to zapne pěkně. Jožinku, prosím, zapni, je to nejde. Haló.